Zdravím. Zdravím na YouTube. Tak to vypadá, že máme nějakou děravou střechu. Počasí nám teda moc nepřeje, ale potřebuji mít náskok. Mám tady nějaký plachty. Tak to přikryju. Umetu to. Na přeskáčku vytrhám hlatě. Abych měl trochu náskok a přikryju to plachtama. Mám tři, takže udělám, tady to jsou na dvě a ještě jeden díl nějaký. Musím udělat, abych měl trochu náskok. Tašky jsou fakt ve špatném stavu. Jo. To jako... To už by nebylo na dlouho. No, kam 70% si myslím, že to je vidět jako no. Škoda toho krovu, no. Že se to sesunulo. Takže uvidíme, jak to dopadne tento týden, následující týden. Jak umíte seřit čas a pokrývači, no. Tak se mějte, čau.